Tak, já vás tady vítám, nás v multimediální laboratoři na společném pracovišti z CESnetu, Fakulty informačních technologií, Fakulty elektrotechnické a Institut intermédií, který se nachází dole na Fakultě elektrotechnické v halových laboratořích. Nemám moc velké publikum, ale nevadí. Já rovnou se pustím do slajdů. Tak, ještě nám ale jsme to viděli přesně. Takže tohle je přesně to, čemu my tady říkáme rozlišení 8K+. Ono je to teda ve skutečnosti 10K, ale používáme to 8K+. Klasická Full HDčko, 4x znásobená, máme 4x, zase 4x, 8x. A tohle to rozlišení, to 8K, bylo asi rok dole v tom institutu intermédií na Fakultě elektrotechnické. Pak se vlastně napřestěhovala sem, vlastně teďka do minulý podzim. A přikoupil se ještě jeden sloupec a rozšířil se teda na dohromady těch 10K na 9600 na 4320 pixelů. Protože to jsou poměrně velký obrazový data, co je potřeba zpracovávat. Tak, já mačkám špatný tlačítko, tadyhle to mám. Tak, a mám tam i špatně nastavené slidy. Takže tak ještě chviličku koukám, že mi nejdou do pořadě. Ne, musím se pustit znovu teda, když si někdo pojmenuje slidy a zapomene dát nuly na začátek. Takže ono se to pak řekne špatně. Musíme přejmenovat ty až do desítky. Ještě jednou. A já teďka pouštím poprvé ty slidy. Znovu. Ještě by to mělo být v pořádku. Tak. Tady ještě jedno rozlišení. Jo. A protože to jsou poměrně velký obrazový data. Můžu to možná Jo, asi. Rozumím, vypnout. Tak, ještě mi koukám. Podívám se k tomu okno. 600 na 4320. To jsem udělal něco špatně. No, vidíš, máme tam čáč, tak nevím. Tak abychom vůbec zpracovali ty všechny data a tohleto velké rozlišení, tak tam musíme mít na to 500 rů vzadu. Takže takhle nějak si lze představit, za každým tím sloupečkem je jeden server. A protože tam jsou i poměrně velký datový toky, tak to máme propojený optickou sítí. Takže máme tam jeden jakoby hlavní aplikační server, který se používá na hlavní výpočty, ten má v sobě 40 gigabitovou síť a zbytek je propojen 10 gigabitovou sítí. Takže vlastně celkově to je 20 Full HD monitorů, je zatím, jsou to 46 palcový monitory, čím se vyznačují, že to je profesionální řada, která má jenom 6 mm rozestup obraz od obrazu. Takže by se to teoreticky nemělo to tak rušit ve skutečnosti, no, jak vidíte. Je tam zatím 5 serverů, přičemž 4 z nich jsou teda v jednoprocesorové konfiguraci s 8 GB RAMky, jeden ten hlavní, který používám k výpočtům, tak ten má 2 procesory a 16 GB RAMky. Tak to budu povídat ještě něco víc, běží tam Gentoo Linux a softwarová vrstva Sage. A v čem teda tady je hlavní problém u nás, tak to je výkon. Protože když budeme počítat, že tam pouštíme nějaké video nebo prostě jakékoliv pohyblivé obrázky v RGBčku, 30 frameů za sekundu, tak třeba Full HDčko ještě je bez problémů. Myslím, že rozlišení krát 3 byty na pixel, krát 8 bitů, krát 30 frameů za sekundu. Takže to je ještě dobrý, ale jakmile pak jdeme do toho vyššího rozlišení, zvlášť teda, co tady máme, to 10K, tak 29 gigabit za sekundu, 28,5 gigabit za sekundu se už těžko zpracovává. Takže třeba na jednom počítači bychom to nezvládli, proto jich tam vzadu stojí 5, ale i tak je vlastně hrozný problém, jak vůbec to zobrazit, protože je to 5 oddělených strojů, jak zobrazit takhle něco kompaktního pěkně. Takže tady teda máme proč toto, proč tam je těch 5 strojů, každý má v sobě NVIDIA GeForce 680 a snažíme se vykreslovat 5x vlastně 4K obraz vedle sebe.
což umožňuje pak vyloženě mít tu frekvenci těch 30 frame za sekundu, pak později uvidíte, že jak kdy to funguje a jak kdy to nefunguje. Jelikož potřebujeme mít tam nějakou rozumnou zprávu těch strojů a softwarovou konfiguraci, tak tu máme na to takové speciální věci. Já zkusím něco zmenšit slidy a zobrazit si tady konzoli. Tak. A je to, tak se přihlásím na seč 1. Mám tady upozornění, aby nám tam nikdo nedělal nic ošklivého. A jelikož je to Gentoo, tak balíčky a všechno vlastně software tam instalujeme přes Portage. A aby to bylo jednoduché, aby jsme vlastně měli všude stejnou výbavu, tak Portage je sdílený přes NFS. Takže no, je to klasicky namountovaný na ostatní stroje, přičemž na Sage 1, na tom nějakém hlavním stroji, co máme označený, tak děláme klasický MR, vždycky s balíkama, přidá se všechno do WordFileu, všechny balíky se nám tam zaznamenají, vytvoří se nám binární balíky a na ostatních strojích pak už jenom hromadně spustíme emerge z binárních balíků. Takže tímhle tím je vlastně docela pěkně zajištěný to, že všude máme naprosto identickou výbavu. Co je na tohleto perfektní, co se tady hodně používá, je distributed share. Já možná tady jenom vypnu tyhle ty hráčky, protože on ten distributed share, jakmile se spustí, tak samozřejmě hlásí, co tam se záčko. Tam se dáčko povědá, takže na to zkusím na chvilku odstranit. Je to SSHD banner. Tak, a tímhle tím jenom, že jsem spustil do SEO, a tak jsem je spustil na 6 lidí. Že mám třeba do SEO. Takže takhle se dá krásně ovládat celý ten Sage. Teď tady máme zrovna jádro 10.3.10.41, což je snad poslední teďka dostupná do 10. řady. Měli jsme tu před týdnem 14. a ta má druhý proč problém s grafikou a v podstatě výkonově to šlo celý dobu, což zatím jsem ještě nezjistil proč, takže tady jsme downgradeovali teďka na to zpátky na 3. Takže takhle to distributed share je perfektní. A co používáme celkově na synchronizaci, je věc Unison, co se jmenuje. A ta vlastně je to software taky, který dostane jenom seznam adresářů, který má synchronizaci mezi strojima a udělá identický obraz, co důležitý hlavně u konfiguráku, mezi jednotlivýma strojima. Takže vlastně stačí spustit jeden příkaz a na všech discích je jedno to samý skrz celý ten cluster. Protože to ETC se těžko, aby bylo úplně všude stejný, tak tady máme zavedený, když tady by třeba se měli nějaký podobný postupy nebo věděli, jak to dělat líp, tak to mě docela zajímalo, tak když tak pak to úplně řekněte, že používáme ETC a ETC local, přičemž když je potřeba vyložit nějaký speciální konfigurační soubor, typicky já nevím, nastavení networku, nastavení síťový karet, když se dá listovat, tak tady len si vidět, že ještě adresář, takže jsme etc.conf.d a klasické uložení konfigurace netu jenom směřit do toho etc.local. Takže to je pak pro každý ten stroj specifický a tímhletím je to docela pěkně vyřešení. Nevím, jestli třeba neřešili jsme se podobného. Mně napadá nějaký ty orchestrační nástroje jako Puppet nebo Ansible, jste to nepoužívali? Ale to nepoužívali, jsme učili na to hrozně jednodušeno. Ono v podstatě tady, jak je těch 5 strojů, tak to stačí docela hezky. No. Takže to je to. To je něco takhle k softwaru. Což třeba je tady zajímavý, tak jak teď už to není takový problém, byl to v podstatě větší problém dřív, protože máme server vlastně hnedka za stěnou. Předtím v tom institutu intermédií byly servery vzdálení od stěny, táhly se asi 15-metrový díly a i kabely a na ní se ztrácel signál. Což jednak byl problém už čistě z důvodu ztráty toho signálu, ale hlavní grafická karta neviděla, že má na konci nějaký monitor. Takže třeba teďka, když se kouknu do ETC X11 a XOR, tak vlastně natvrdo tady musí být nastavený monitor a bez toho my se neobejdeme.
Naštěstí, protože jsou všude identické grafické karty, identicky zapojené monitory, tak je zase super, že to je jeden sdílený konfigurák a prostě jakmile se připojí vstup, tak se okamžitě posílá výstup na monitor. Takže chtělo to pár takovýhle věcí. Můžu se zeptat, který teda monitory jsou zapojení takhle po těch sloupcích? V podstatě co sloupec, to jeden se do zádu. A to jedna číporská se čtyřma výstupama. Takže takhle to běhá. Stejně já nevím, takhle je udělaný údev, protože zase, jak tam třeba někdy přidáváme, odebíráme nějaký karty, tak aby to nezlobilo, tak jsou takhle přesně přiřazený jména síťovým kartám a podobně. Nový údev to je docela dělat. Tak, to jsou teda, že to řešíme těma symlinkama. A co se tady zjistilo, což docela dělalo taky chvíli problémy, respektive nejdřív jsme měli klasicky, že NTPčko se synchronizovalo čistě jenom při startu serveru. A oni mají, ačkoliv to jsou nějaký deli, docela pěkná řada druhů, tak nemají stejný systémový hodiny. Takže oni se během chviličky se začali rozjíždět. A pak třeba, co tady ukážu, nějaký distribuovaný rendry, co jsme měli, tak oni byli závisli na hodinách a začalo se nám to rozjíždět. Jedna ta soubec od soubce. To byl takový problém. Co vlastně třeba, když se potřebuje, že klasicky ty servery mají připojenou myš a klávesnici, takže což je úplně super věc, co tady máme, je smrčený, jestli to znáte. Jo. Takže vlastně nevím, jestli o tom něco potřeba něco říkat. Jo. Tak jenom, když ho můžu takhle spustit, vidíme si klienta Synergy a Synergy, co? Myslím, to musím správně, 113.32.34, to je adresa tady toho stroje a je to v podstatě klient. Ten klient spustím, ještě když tam dáte se zná, že jo, Sage, tak, aby se mi to spustil na všech těch strojích a možná i display 0.0. Synergice, tam, tak, teď už to mám co správně, což znamená, že spustím teďka pětkrát klienta na každém z těch strojí. Udno tady svou hostný display, co se tam líbí, já jsem dělal špatně, nový display tady, tak, super, má se, nula. Tak vypadá to, že jsem startoval a tadyhle si můžu zobrazit Synergy server. A tomu můžu takhle dynamicky konfigurovat, přidávat mu různý servery a on si pak bude se chovat jako jedna velká rozšířená plocha. Já už tady mám připravený tomu konfigurát, takže teď, když dám start, tak teoreticky teď už jsem jim přesunul myš, to je správně, ale ona ještě není vidět. Tak já si musím přepnout plochu, pak taky ukážu plochu víc. Tak začíná. A to je zajímavý, zůstala. Aha, dobře, tak to uděláme takhle. A teď už bych měl, nevím jestli ona tam bude vidět. Ale no. Takhle můžu vlastně přes celou tu plochu se najezdím a je to perfektní, že tu člověk tam může rovnou házet klávesnice a podobně. Což je bohužel dále těší do podstatě čistě jen tu klávesnici, takže když mám okno, tak můžu jenom s ním na tu jednu stranu. A jde se tahat okna mezi těma displejema toho jednoho serveru, nebo ne? To jsou samostatní displeje jako... Jsou to právě samostatní X11, jo. To znamená, že to nejde ani... Jo. Nedá se, jo. Je to v podstatě fakt jenom pět oddělených, zatím je to jenom pět oddělených strojů, právě za chvilku ukážu, jak to sjednotí dohromady. A teď se tam já, ale bohužel, no, využím to, že tam mám myš. Zkusím si tam někde... Tam je myš. Třeba bych si tam... Zobrazila předtím si plochu. A to se mi tady daří. Tak já budu muset přepnout ručně, nedá se svítit. Tak. A takhle. Tak, už to máme, hotovo. Takže, tohle to je to Synergy, to pěkný ovládání. A jak teda, co když tam chcem zobrazit něco takhle kompletně,
tak jako základ je prostě spustit 5 aplikací a řešit tu synchronizaci v rámci těch jednotlivých aplikací. Takže typicky třeba, co tady máme za ukázku, tak můžu si zmyšlím, kde to jde. Tak, možná teďka vykeruju to Synergy, to je tam zbytečný. Můžu to zložit do sebe. Vykeruju Synergy. Perfektní. A tady vám s vámi nějaký připravený skripty. Scripts. A tohle je třeba skript na spuštění Google Earth. Google Earth pod Linuxem je hrozně nestabilní. Aspoň teda co mám zkušenosti s tou novou verzí. Takže co tenhle ten skript dělá, je, že nejdřív teda pojistí tu odstraní to Synergy, spustí toho klienta Synergy pro ovládání myši jenom na prostředním tom sloupečku, a vlastně dokávat se nepovede spustit Google Earth, tak jí to spouští do kolečka. Tak jako uvidíme proč. Takže když já mám teďka představit Google Earth, tak ona nám začne startovat. A teď jednotlivé instance tradičně, možná dneska ne. A dneska to vypadá dobře. A dneska se přijde všichni najednou. Tak dneska všichni běží, ale normálně několikrát ten Google Earth spadne, než se jí vůbec aspoň trošku podaří rozchodit. Takže já se tam zase přes to Synergy přesunu myš. A takhle tohleto funguje, je vidět i trochu na zpoždění, že je to vlastně teda 5 samostatně běžících instancí Google Earth a Google Earth jako taková má v sobě mechanismus, který umožňuje říct, že tahle ta prostřední instance, která je master, a jakmile se dělá kouhnu myší, jakmile udělám nějaký zoom, cokoliv, tak ona broadcast ten UDPčkový pakety o nový poloze, zoomu, přiblížení, nákladu a podobně. To je normálně součást takového Google Earth. Je to vlastně součástí té Linuxové verze. Nevím, jestli to umí i ta s Windows, to jsem nezkoumal, ale tak asi proč ne. Takže tohle se dá docela hezky použít. Ale jak je vidět, jak to jsou ty UDPčkový pakety, tak oni jsou ty ostatní o něco spouštění. Ta prostředně nejrychlejší. A ostatní teda běží o něco pomalejší. A ještě ona je většinou dělaná pro kulaté obrazovky, takže když si všimnete pro zaklacené stěny, tak má mít taky šatulku zemíku. Ale takhle na prohlížení je to perfektní. Tady ve čtvrtek jsem povídal něco z cestování, tak jsem se tam nakreslil po tom cestu, tak to bylo docela pěkně využitelné. No když tak pak zapnu na později, navíc času později, letí teda zase vypnu. Co třeba taky se dá takhle docela pěkně dělat, je, že to je jeden student a dělali jsme taky s ním jednu věc, která měla právě problém s těma hodinama. Teď je to možná poznat tamhle podle toho nahoře ukazatele FPS, tak v podstatě tohle, co je, tak je 5 prohlížečů Google Chrome puštěných na fullscreen v modu kiosk, takže aby neměli žádné vyskakovací okýnka a podobně. A je to JavaScriptová knihovna, která se dokáže podle systémových hodin synchronizovat. A teď jak streamujeme do internetu a běží tam spoustu věcí, tak se to trochu kouše. Ale jinak teda je to zase nativní 10K rozlišení, který běží v reálném čase renderovaný. Takže vlastně všechny ty GeForce pracují a čistě tím, že mají stejný systémový hodiny, tak se to pěkně synchronizuje. To je docela taky hezká možnost, jak něco na té stěně pouštět. Ale zase, jako pustit tam normální stránku, tak se to nikdy nepodaří dělat, protože musí to být speciálně pro to upravený. Při tam normální stránku, tak mám prostě 5x instanci klasické stránky. Tak, co teda, ale tohle to teda jsou oddělené aplikace, nedá se s tím nějak dívat a podobně. Co zkoušíme taky je virtuální X-server. Já se teďka přesunu do složky, kterou mám taky připravený. Složka virtuál. Tady máme start DMX. Asi si můžu vypsat, co v tom skriptu je. A je to teda distributed multi-headed X-server, což funguje pěkně. To vlastně nad display 0 udělá display 1.0. A vlastně jakási virtuální vrstva, která to celý propojí. Máme teda zkompilovaný tady klasický X11 X-server s rozšířením pro tohle ten distributed multi-headed X-server a ono obyčejně to funguje. Takže když já to tady můžu možná spustit rovnou tím skriptem, což vlastně znamená, že jenom to nastartuje na všech těch nodech,
spustí mi to Synergy zase pro ovládání a spustí to na tom Footbox, aby aspoň to nějaký rozhraní tam bylo. Takže start DMX, tak teď mi tady naskočil teda ten nový X server, já si tam zase pošlu myš. Přesto Synergy. A teď už nejenom, že teda můžu taky vyšší pocely, ale můžu, když se otevřu, a bohužel špatně vidím na dálku, takže jsem udělá terminál. Ale teď už teda můžu i fungovat s terminálem přes celý. Celý tady, když se pustí pak hátop, tak máme hátop na 8K. Jak je možný, že to nemá skoro žádnou latenci proti tomu Google? To musí být ještě mnohem horší než ty UDPčka. Tak Google Earth, tam je to čistě to v nějakých binárku, než ona to vykreslí, vždycky každý ten od vykresluje jinou část, nějak to díl trvá. Tohle to běží celkem pěkně, ale zase třeba, co je problém, takhle to běží, když tam něco textury. Jakmile se tam pustí něco s texturama, typicky třeba, když tam pustíte pohledně Google Chrome, tak ono pak už to většinou nevnese a rovno to spadne. Prostě je to dělaný třeba, když má člověk tři monitory, ale rozhodně to dělaný na takovýhle rozlišení. Takže na takovouhle hračku jako je velký terminál, co dá použít, ale můžu ve stranu tam jenom zkusit pustit, co by se stalo, kdybych dal ten Google Chrome, ale mám takový pocit, takže píšu display rovná se v.1, Google Chrome stable, science, prvé, no a segmentation. A, takže jakmile prostě stalo spustit něco náročnějšího, co jsem případ rozesílal přes síť, tak už je to problém. Takže jakoby, to je zajímavá věc, ale taky nám to bohužel tady úplně nefunguje. To možná souvisí s tím, že ten XDMX nepodporuje všechny ty featurey toho X-serveru opravdovýho. No. Jo. A pak teda jakmile i ona tam pak musí přesouvat přes tu síť textu, jak je i pomalej, tak se nedá to. Já se ho zajím dobře používat. Takovou další experimentální věc, co tady máme, tak to je Chromium. A ono teda bohužel, což je hrozná škoda, je to projekt, který skončil, nebo respektive se neví, už od roku 2006. A je to v podstatě distribuce OpenGL. Ono vezme to klasickou knihovnu OpenGL, tuto nahradí svojí vlastní implementací, aplikace o tom ani neví, a jenom příkazy OpenGL, který prostě mají ty, nám tak směřuje po síti a tam už to zpracovává grafická karta na tom jiném stroji. Takže já to tady mám taky, stav Chromium, to je takový škvělý skript, protože to spouští něco složitější, tak to musí asi nebývat moc to nějak podobně vyjadřovat. Ale vlastně to jedině to nahradí to klasickou, to ukončuje knihovnu původu distribuovanou. Takže já pak můžu třeba i dát Galaxy Gears a spustit Galaxy Gears distribuovaně, doufám, že to naběhne. Ne, tak Galaxy Gears nám spadly. No, tak to je zajímavé. Tak Galaxy Gears neběží a dokonce už neběží ani to Chromium. Ještě si na to věc. Tak, ještě jednou, já si naběhnu teď. Naběhli. Tak teď máme něco špatně, jak tam předtím běžel ten distributing server. Měli jsme tady krásnou otázku. Ale asi se obávám, že nám to nenaběhne. Můžu to zkusit spustit ještě na té jiné, takže vítáme tohleto, jestli náhodou tady se mi nezačne vít. Tak se tady se spustí, tak ještě se dá zkoušet, jestli mi spustí aspoň Atlantis, taková další ukázka toho, co tu je. Alespoň tohle se povedlo, tak máme tady uplynující lidičky. Což teda vlastně už ta skutečná aplikace běží jenom na tom prvním serveru, ale už výsledný renderování, protože už ty ukončil příkazy se streamují po síti, takže to už renderuje pak vždycky každá grafická karta. Takže tohle je docela pěkný rozdělení zátěže a zase jsme schopni zobrazit už nativní to 10K rozlišení. Jaká je tam škoda, že bohužel ten projekt opravdu skončil už před hodně lety, a takže jsou podporovaný jenom starší verze OpenGL, nové věci tam v podstatě nejde na tom rozběhat. Teď jsem dostal zprávu od studentů, že prý se to zase nějak obnovuje a že to bude lepší, ale nic z toho.
nic aktuálního. O tom nevím, když jsem koukal na stránky a nic jsem tam nenašel. Tohle to je taková klasika. Mě teda příjemný, že zase to běží plný frame-raterem a to je tam skutečně rozlišení. Tak, přepnu se zpátky na slidy. Takže tohle to je další vlastně věc, jak je možné na tom něco zobrazit, ale všechno je to hrozně nepohodlný. Všechno jako, buď to zprovozní tu aplikaci, třeba přes to Chromium, vyžaduje hodně specifické aplikace, když jsou to oddělené aplikace, tak se musí nějak řešit jejich synchronizace a podobně. A takže co třeba tady já teďka furt používám, že tady mám svoji plochu streamovanou, tamhle jsou nějaký slidy a tamhle ještě s tím z kamery, co jde do internetu, tak to je softwarová vrstva Sage, vlastně podle toho, co tady říká, to je Sage laboratoř tady tomu místu. A to se chová jako jakási virtuální plocha. Já to můžu i tady nastreamovat, má to takovýhle ovládací panel. Takže tohle to je zrovna to, co sdílím, tohle to jsou ty slidy, takže já když je takhle posunu, tak oni se mi taky posunou. A je to hodně praktická věc, kterou používám asi nejčastěji tady u nás. A mrkneme se, jak taková věc funguje, respektive takhle. Ona ta Sage je perfektní, protože nám může vytvořit jakousi virtuální plochu. Co je na ní problém, že typicky ta aplikace běží čistě na jednom místě, takže třeba zase na tom aplikačním serveru, na té jedničce, a generuje nějaký svůj buffer. Takže třeba Slidys vygeneruje jenom jeden buffer, ten není potřeba nějak aktualizovat, ale už třeba streamování plochy běží nějaký 24 snímků za sekundu je nastaven. Takže tam je vlastně problém, že to vždycky zatěžuje čistě ten jeden stroj, kde se ta aplikace běží, tam do paměti se jde retruje buffer, a ten se pak musí už jako hotový obrazový data rozesílat po síti do ostatních těch serverů. Takže to je nějaká jakby další varianta, jak tady můžeme zobrazovat věci, která je perfektní na statické věci, na slidy, na obrázky o vysokém rozlišení a podobně. Horší je třeba na videa nebo i tenhle ten streaming plochy. Co zvládáme je rozlišení 4K. To ještě se zvládá zpracovat na jednom počítači a rozeslat po síti a zobrazit. Jakmile to jde do většího rozlišení, tak pak tam už jsou ty gigabity prostě, co tečou tou sítí, hrozně velký a už to nestíháme zpracovat. Takže vlastně co z nejlepší nám tady to vychází, takže částečně používáme něco na těch 5 synchronizovaných instancí, zvlášť třeba Google Earth se tady používá hrozně často, takže to je krásná ukázka, že jo. A jinak pak na zbytek aplikací na většinu používáme tenhle ten Sage, který sice nemá tolik výkonu, ale vzhledem k tomu, že stejně 8K plus videí nemáme žádné, takže je to, takže není potřeba vlastně to zatím používat. Nicméně docela jsou tady pěkný plány, že se bude se vyvíjet nějaká knihovna, která by měla umožnit jednoduše psát ty aplikace pro tyhle ty distribuované servery, a co taky ještě teďka za nový nápad, je něco jakoby 10K prohlížeč. Je to v podstatě, že prohlížeč bude mít jednu master instanci, která bude se tvářit jako skutečný prohlížeč, stáhne si všechny javascripty, všechny obsahové stránky, a pak tady dnes už budou jenom nějaké své instance a ty se budou starat o to renderování vždycky té části. Takže pak třeba bude krásně udělat v tom se nějaký prohlížeč slajdů na to, přehrávač videa a podobné věci. Takže to je tak jako do budoucnosti, co se tady připravují třeba za výkonky a tak. Tak a ještě jenom krátce, protože tady máme i zvuk, takže taky asi, jestli znáte Check Server, docela praktická záležitost, teď to třeba zrovna se používá k tomu streamování. Vypadá to takhle, umožňuje to krásně propojovat veškeré vstupy na vlastně libovolný výstupy. Třeba tady máme zvukovou kartu, teď nevím, kam mám připojen mikrofon, ale myslím, že do vstupu jedna asi, když ho připojím a zkusím tak slušat. A nás takhle parádně propojovat vlastně jak z aplikacích, tak i z hardwareových vstupů a výstupů, cokoliv, s čímkoliv. Je k tomu i výborná věc CheckTrip, který umožňuje tyhle ty dva check servery spojit někde přes síť, a takže my pak reálným časem můžeme se spojit třeba s vaší stěnou nebo s jakýmkoliv počítačem, ale v vysoké kvalitě s minimální latencí posílat zvuk. Takže to je další perfektní aplikace. Náhodou taky takhle netušíte, co se používá třeba jinde za zvukový servery. No, tohle, co jsme postupně hledali možné řešení pro Klorusin, tak to vypadalo nejlépe. Tak. A
teda asi to, asi vzhledem k tomu, že ten Sage se tady používá nejčastěji, tak já o něm zkusím povědět něco podrobnějc, jak vypadá vůbec ten pohyb těch oken po té virtuální ploše, něco o architektuře a tak. Takže takový ten klasický pohyb. No, jednak je k tomu tato grafická aplikace konzole, ale ono to má vlastně hrozně jednoduchý textový protokol, který mi vypíše, že tam mám nějaký běžící tři aplikace, kléše sdílení plochy, Joby, což je dáme streaming z té videokamery, a S-Media, což je prohlížeč slajdů. A krásně se jenom napíše Move ID aplikace, takže když se třeba pohnu slajdy někam, a můžu tam se opravdu slajdy někam, a když je pod 200, tak oni se na kousek pohnu. Takže to na takovýmhle hrozně jednoduchým textovým protokolu pracuje přinejmenším pohyb těch oken. Co se týče teda pak už toho streamování doloženě toho obrazu samostatného, tak to je o něco složitější. Tenhle ten textový klient, nebo i ten grafický, to je tady ten UI klient, co je nahoře, komunikuje s Free Space Manager, což si lze představit jako nějaký ten manager té virtuální plochy. A ten Free Space Manager se stará jednak o to, aby běželo teda všech těch pět zobrazovačů, a jednak komunikuje s a přímo už těma aplikacema, co tam běží. Takže typicky tohle se lze představit jako třeba ten prohlížeč slajdů, tohle to, já nevím, jako streamování plochy. Každá ta aplikace má v sobě přibalenou knihovnu Sail, vlastně to úplně jakákoliv open source aplikace klasická, jenom se do ní přibalí knihovna Sail, která si vždycky od ní vezme buffer. A ten Free Space Manager už ví, kde zrovna ta aplikace se zobrazuje. Takže když třeba prohlížeč slajdů se mě zobrazuje na jedničce, dvojice a trošku trojice, tak ta aplikace streamuje na první tři receivery. No, takhle je to krásně udělané, že se vlastně hezky docela zase vidí ta zátěž. Jediný problém je tam, že vždycky ta aplikace běží na jednom místě, na jednom serveru, takže ten zatěžuje nejvíc. Pak jakoby ostatní servery se nám vlastně flákají, protože už jenom zobrazují obrazová data, co dostanou. Takhle to pak vypadá v té aplikaci. Ta aplikace vezme svůj buffer, bejt to třeba přehrávač VLC, tak vezme vždycky jeden frame, ten se pošle do té knihovny Sail, rozřeže se na části podle těch obrazovek, ty se dále rozřežou na nějaké bloky a ty bloky se už stýdnují po síti přímo na ty stroje, teda kam je potřeba. Tak. Můžu se tady, když tam takhle byl ten, přesně ten příklad toho tiled display, tak uvažuje se tam nějakým způsobem ta mezera mezi těmi displejima, jestli tam vynechává část obrazu? Uvažuje se, my to tady zapnutí nemáme, protože ten rámeček je tak malý, že jsme se rozhodli, že zapíná to nebude, takže v podstatě tady se vidí veškerý obsah, ale jinak se to dá udělat tak, že on prostě vynechává kus obrazu, podle toho, jak široké to má být. A tady ukážeme se teda ještě v reálné podobě, jenom jak přidat Sage podporu vlastně téměř jakýkoliv aplikace. Takže nějaká iniciace knihovny, prohození bufferu a ukončení. Takže to je všechno. A teď ještě ukázka. Nevím teda, jestli má se mu to nějak živě předvádět. No tady ještě tak jednoduchý prohlížeč obrázku, jak se pro to udělá. Ale tak můžem si ho ještě tak ukázat. Tak to už asi, tak já ho předvedu jenom rychle tady lens, abych zase nevypadal, že tomu programování nějak rozumím. Tak já jsem se samozřejmě připravil předem, takže tady mám adresář Inchumber, připravený script jenom na kompilaci, to je čistě jednoduchý, jestli vezmu jednoduchý zdroják a nám tam nějaký výkudy, co mají být správně. Většinou teda kvůli Magic Bandu, který se bude používat na čtení obrázku, pak je tam nějaký Imageover konfigurák, což je konfigurační soubor toho Sage, který mi říká, kde je na jaký adrese ten Sage běží, jakým portu, a vlastně v podstatě všechno se týče nějaké konfigurace, vnitřní pak komunikace té servní hovny, která už posílá ty data. Takže většinou člověk jediné, co potřebuje nastavit, tak je IP adresa, kam se teda bude posílat ten, no, kam bude běžet ten hlavní, ten manažer těch ploch, a nějaký stream type, jestli to bude tisíckou, UDP a podobně. Bohužel v UDP mají docela věc, takže většinou se vyplatí používat spíš TCP. Já teda doufám, že tady nikoho neurazím editorem, ne? Takže spoustu lidí to nemá rádo. Tady už je nějaká připravená postra, takže jenom nějaká funkce main, kde se kontroluje počet argumentů,
tady už mám v podstatě instalace neuronní band, která mi dokáže přečíst soubor a zase ji ukončí. A takže já vlastně, co teďka jediné potřebuji udělat, tak že si potřebuju zjistit rozměry obrázku, který on mi načetla, takže vlastně zase mi postará všechno okolo a jediné, co já mám tady, aha, co zavolám funkce, což se na volání rozměru obrázku, který načetla, takže si zjistím šířku a výšku. A jelikož vím šířku a výšku, tak si můžu udělat buffer. Tady já bych to měl tak vektor, assigned vektor, buffer a resizeme ho podle té velikosti. A tam teda musíme násobit šířku s výškou. Vidíte ho, super, díky, vidíte ho. A protože budeme to brát RGBčku, tak přibajte na pixel. Tak, a pak je tady kouzelná funkce Magic Export Image Pixels. Pixels, která umožňuje už přímo do toho bufflu přesypat ty pixely z toho souboru, co ona otevřela. Takže jsem na vent, chcem to pozici 0,0, chcem to na šířku a výšku, budeme to chtít EGBčku a jako vole pixelu. A ještě se tam myslím dává, jo, a jasně, a ukazatel na buffle samozřejmě kam. Kam to dát vent a první prvek. Tak, tady už můžeme, protože tady už je hotovo, tak tady už můžeme zničit Magic Vent. Už ničeho nepotřebujeme a teď už máme naplněný buffer těma správnými obrazovými datama. Co mi teďka potřebuje knihovna sale, respektive si vytvořit objekt, teda instanci toho sale, a tam si dáme nějaký sage inf třeba, to je jako těžko vlastně říct, proč se tak pojmenovává na nějaká, tak myslím, že si tady dáme toto jméno, to je jedno, a volá se funkce create sale, takýma. A do PCL se dává jméno aplikace, takže image viewer. Dává se tam zase šířka a výška, jak se to zobrazí v velikosti ta aplikace, takže dáme stejnou, aby jsme měli jednak jeden ten obrázek. Pak formát pixelů, což je pix.mt. A tam to má takovýhle, co je vlastně znamená teda RGB. On umí i formáty IUV, umí i TXT kompresi, ale tak takový jednoduchosti. Necháme to RGBčku. To je nějaký kód, který vypínat nebudeme, tedy myslím, že když se zmáčkne nějaká káva, samozřejmě umí reagovat na nějaké události. A ještě, jak jsou sedazné pixely potom. A kolik s ní za sekundu? Můžeme nechat 30. Ono se tím, že voláme jenom jednou slovo buffer, tak tohle je v podstatě hodnota, kterou se dá nechat. Asi tam bude BOTTO, myslím to o tom. Jo. A teď teda jediný vlastně, teď už je vytvořená ta instance, má ten objekt sale a potřebuji tam poslat buffer. Takže to je funkce swap buffer. Buffer. A do té se hodí ten sage inf a zase odkaz reference na buffer. Takže tyhle to vlastně jediné, co se vezme, že buffer s těma obrazovými datama se nasype do té knihovny a už se dál vlastně nic člověk nestará. Tady nechám to first key to continue a aby to bylo čistý, tak ještě se volá instance toho sage a volá se shutdown, myslím shutdown. Takže tohleto pokud jsem se nikde nepřepsal, což snad ne. Tak vlastně tohleto celé by měl být prodíž obrázku, který takhle hrozně jednoduše by měl poslat svůj výskyt na Sage. Tak zkusím, jestli to bude zkompilovat. A vypadá to, že chyba tam nebyla. Takže teď už tady přibyl image viewer
náš, měl by být i konfigurální, měl bych se správně, takže když mu dáme, přemýšlím, jestli tady mám nějaký obrázek, rozumím. A můžeme si chart, media, images, a když dáme třeba loga, který máme, tak už tam jsou dobrazení. Takže vlastně asi vlastně přepnu na tohle rozvádání, vlastně přesunu tu aplikaci. Takže tímhle tím rozjedním tím způsobem se dá... To už teda naškálovalo teďka ten Sage přímo. To už škáluje Sage. Tam se vlastně člověk vůbec o nic nestará, čistě odešle svůj buffer z aplikace a dá se podeslat v podstatě v jakýmkoliv rozlišení. On pak jakmile ty rozlišení třeba přesahují 20 000 pixelů na něco, tak jednak jsou problémy s pamětí, že jo, a jednak prostě už je to pomalý. Ale když jsou to statické data, když je to typicky takový obrázek, tak můžeme mít rozlišení do třeba 15 000 pixelů na nějakých 15 000 pixelů a posouvat se to potom Sage na ty rozlišení. Já tam takhle třeba pro ukázku něčeho většího, to vlastně bych mohl i zkusit pustit přímo tyhle aplikace, když už se mi napsali. Tak a je tady Media Images, já myslím, že tam máme Oversize někde. A nebo ono to bude... Velký Oversize je tam, o. 8K. Já, a teď jestli ono to, no, zkusíme Oversize, ale to... Jo, to bude ono. 4, Size Diff. Zkusíme, co to je. Tak to už bude nějakou dobu trvat. Ale mělo by se snad podařit. Tak. A tohle to už je teda jednak jedný pražský hrad. Když se pak jde blíž k tomu, tak člověk, to je hezký, že vlastně čím dál je odkud, tak má nižší rozlišení, ale když přijde blíž, tak má fakt to teprve to odkávané 10K. Tak se jdeme podívat. Typa, že už to je dál. A tohle teda není jedna fotka, že, ale je to, jestli znáte Gigapan, tak no, no, je to seriově nasnímaný. Myslím, že nějaký stovky fotek a pak softwarově dávají dohromady. A teda ohromná práce, taky ruční práce, že jo. A třeba tady na to tolik nedopadá, ale když já mám kousek posunu, máte něco? No, já myslím, jo. Tak, zkusím to zvětšit. A tam teďka vyžít je hodně věcí, tak se to vlastně nebí. A tak co? Polizuje se. Tak takhle je to downscalovaný. A jestli se povede, jo, tak si to i upscaluje to. Tak, teď by to snad nebude v pořádku. A ještě jedno se překreslí. Teď už, jak tam běží spousta věcí, tak je to pomalejší. Třeba hrozná práce bylo s tím hlídkovým balónem, co jsme tam slyšeli, protože on je pořád jezdil na hlouba dům. Tam se vyhlíželi a nešlo to nasnímat na jedno, takže v podstatě tohle to sedí pak už nějaký Photoshop, co se tam dále dohromady. A takže vlastně je jednoduše takhle napsat, proložíš obrázku, tady máme třeba plugin do RC, tak funguje na prostě identicky. Jestli budete chtít, tak můžeme mrknout ještě dozadu na servery. Se kouknu, tak to tam propojím. No a tady prostor pro dotazy, případně tam může být něco prostě dalšího. Tak já bych se zeptal teda, jestli tady nezazněl ten Sage, to je nějaký software, který někdo vyrábí, nebo je to open source software? No, je to sagecommons.org. Teďka teda vývoj ústavu na to přebrala firma soukromá, která to dál bude to vyvíjet v nějakém vlastním prostředí a pak to zpátky bude jako open source. Ale takže je to vyvíjený asi poslední verze březen nové, teďka tady toho roku. A víte, takže no, bude se to nějak dál vidět, ale je to teďka poslední vlastně verze, co vyšla, tak to tady mám. Ještě mi napadlo, měl by ten Sage tak nějakým způsobem třeba kompenzovat, kdyby to nebyly vyloženě obrazovky, ale třeba projektory, který by byly trošku nějak jako zkusený dát dohromady víc, protože to neumí. To už neumí. On vyloženě umí základ, že dokáže udělat mezerovat to ještě všude stejnou,
A nějaký třeba překryvy nebo takový, to už bohužel řešit neumí. No. Takže to myslím, že se pak částečně umí řešit Cave software, který se zase používá že v těch virtuálních jeseních a podobně. Takže tohle je teda, co to používáme nejčastěji. Ono, bohužel jsou s tím někdy trochu problémy, nejvíc s tím výkonem, někdy to padá. Chtěl jsem udělat výpásku, že každý si přinese notebook, stáhne si virtuální stroj, no a zkusil jsem to zkontrolovat na Debianu a jakmile se to pustilo z Debianu, tak prostě celý se složil. Takže tam zjevně někde buď to trošku jiná verze, nebo kde tam byla chybička, zkoušel jsem teda pak verzi, mám čistě zdrojáky stáhnout, zkontrolovat to nově, ale těžko říct, co tam je za jednu knihovnu, která to vadila, prostě se to složilo. No. Takže nebývá to třeba úplně stabilní, ale dneska to zrovna vydržela celou tu ukázku. Už poslední dobu se na to většině drží. Daří nechat. Takhle. Návěnek. Já bohužel teďka nemůžu pustit něco ve 4K, protože mám puštěný stream do internetu a aby se to kousalo. Ale můžeme zkusit alespoň nějaký open source, což třeba dáme klasicky Syntel. Tak. A jak už se stěhla, jsem si vždycky na stage, takže to samozřejmě funguje. Tak musím spustit ještě jednou. Tak tu z preferenci máme přesně takhle udělaný tady plugin, takže output si nastavíme na Sage. A uděláme. A file. A tak. Teď už jdeme vlastně na Sage, tak teď už tady zůstala plocha, objevil se tam na Sage, takže to slyšá dobře. Zkusím to trochu skvělnout. Fakt hodně věcí, tak doufám, že se jde k uvádečku nebo do kusa. Ani bych se tomu nedělil, protože to ještě není dost. Není to teda takový zážitek, jako zkušený. Jakmile se na tom stroji nic neděláte, tak si to máte podělat. Jinak, co tu pak máme za další experimentální projekty, je třeba distribuovaný videopřehrávač, který taky po sítě se synchronizuje, že si říká další frame, další frame, další frame a v podstatě to je to 5-4K obrazů na desce. To je vidět na tom videu, jak je to vidět, to zítra právě budu zkoušet. Zatím se vám nepodařilo odhalit, čím tenhle ten D-Ring je způsobený, protože to nedělá ta softwarová vrstva Sage zjevně. To je vážně na té grafická karta, mělo se nedělá na notebooku taky. Což takže ale je to většina GTX 680, takže teďka budu mít tady klučenou Quadro, a tak to budu zkoušet s ní, jestli tato nespraví ten výstup. Nebo by se případně třeba nemeslo do lepší grafických karet, ale zatím to zatím zůstává ty GTX. Což stačí a normálně to není poznat, je to poznat čistě při tom videu. Vůbec třeba, co teďka se snažíme dělat, je tady rozchozená farma s Blenderem. Takže aspoň na těch pěti strojích, aby se využili k něčemu dalšímu, tak studenti teďka dělají nějakou krátkou, asi minutovou smyčku, která se bude renderovat v tomhle tomu panem 10K rozlišení. A, tak ta pak by se tady měla promít na prezentační čeho. A čistě teda ne tímhle tím způsobem přes nějakou vrstvu Sage, ale tím, že to bude pět udělených přehrávačů a synchronizovaných přes.
tady dali na stůl, koukám, bylo asi 10 lidí. Nevím, jestli je dobrý nápad to streamovat, tak kdo nechodí na samotný místo, jo? Kdy na to koukají, jenom si teda na hudu. 40 dní by se stejně přišlo. Takže myslím, že tohle přišli o hodně. Jak se tady režim přepínal, to jako, že to killnou vždycky ten sejšel? Jasně, jasně. Ne, je to v podstatě nad tím běží, že jo, klasický window manager a jenom přepíná plochy. Je takhle. Na jedné ploše mám spuštěný tenhle ten sejč, na další ploše mi pak běží výhodov a podobně. Takže a vzhledem k tomu, že jakoby se jenom přesít posílají příkazy, jakou plochu to má přepnout. A jak bylo vidět, že jeden třeba zrovna soupeček blbě skočil, tak ten prostě zůstal 10 na jedné ploše a musel se nám pak přepnout ručně pozdějiš. Takže není to takový úplně bezchybný, ale většinou to bude podobné. No, koupte si prostě Redku nebo Point. Chtělo být. A bude to úplně super. Tady.
tohle to, jak streamujeme do internetu, tak budeme tady mít i aplikační server, vlastně pak tam budeme mít 6 streamů dohromady. A vzhledem k tomu, že to běží bohužel na tom serveru, kde běží celý ten Sage, tak je to jenom Full HD upscalování. To, no, takže vlastně encoding H264 Full HD streaming do netu, plus přehrávání 4K, už výkon 2. Zvládáme přehrávat Full HD, encodovat Full HD. Ale obojí s tím 4K na jednu třešení. Takže budeme mít teďka aplikační server, který bude přesně určený tady na server, nějaký náročení na počtu. Pak třeba bychom měli zvládat i ten streaming 4K na internetu, který si se běžel a běžel. Bude se to pravděpodobně se dát ještě na 40 gigabit, protože se sem tu dost často děláme nějaký real-time přenosy, kdy je to spolupráce dost často i na úplně odlišných geografických lokacích, třeba do Ameriky děláme streaming a podobně, a je tam důležitá latence, takže většinou se ty data posílají nekomprimovaný, naopak čistě, aby prostě se co nejvíce ušetřil čas, takže je tady potřeba dobrá konektivita, což máme super. Takže máte přímo vlákno vedoucí se odsud nějak do cestnetu mimo infrastrukturu tady fitu a... Přesně tak, no nejenom přes fit. Vlastně tyhle ty zásuvky, co tady jsou podobně, tak je to lokální síť. Yeah. Je to to, je to mimo fit. A jinak samozřejmě, kdyby třeba kdokoliv ze studentů a podobně měl zájem o nějaký experimenty tady, tak jsme vlastně otevření čemukoliv. Ať už třeba ty diplomky, nějaký ten virtuální prohlížeč a podobné věci, virtuální ten testovaný prohlížeč, tak vlastně jakýkoliv nápady vždycky rádi ocenit. Zvlášť potřeba z pohledu cestnetu, co se týče ty zálejné spolupráce. Kdyby šlo něco streamovat někam, tam se udělat představení a podobně, tak hrozně rádi cokoliv, takhle zkusíme realizovat. Třeba konference změnil, třeba už tady mám 4K Netlink, ale ještě třeba rozchodit. Umí místu 4K, skoro 4K je taky nějaký špatný rozvětej. Takže to se už to mám ještě udělat. Ale určitě, tak když tady vypadáš nějaký dotazy. Měl by se jenom se zpětný kanál z internetu na dotazy. Tam je na Twitter je. Na chat tam. Chat? Aha, už můžu udělat Twitter nebo příští týden to budu se pořešit. Takže teda ještě, jaký všechny aplikace máte k dispozici pro ten Sage, jako upravím? Momentálně, takže tohle to třeba, co tady je. No. Aktuálně tak to je VLCčko, takže klasika. Když to něco zničím, tak tohleto vlevo nahoře, to je naše vlastní aplikace, v podstatě prohlížeč obrázků, PDF souborů a podobně, takže takový univerzální. Tohleto je aplikace Qshare, to napravo, to vlastně jediné, co to dělá, takže ono to umí grabnout obrazovku, zase poslat do té sešinovny a streamovat. A tam přidává tu velkou červenou šipku. A ta, no, ten Qshare jako takovej, se dvě pozici myši a dává to tam jako obrázek. Dáme to, je docela zajímavé, co je vlevo dole, tak jak to momentálně, to můžu vlastně docela ukázat, to je pěkný software, co tady máme, na čem pracuje Zdeněk Stránček, právě z Institutu intermedií a CESnetu, on je z obojího, a to, když se připojí Sage 1, tak tady máme Projects, Urilite, a je to taková hodně univerzální knihovna, knihovna aplikace, která umí brát vlastně všechny možné vstupy, ať už je to nějaký video for Linux, nebo ten backlink, check server právě a podobně,
nejedná se čistě o video, vidíte zvuk a tak. A kombinovat je dohromady, různě procesovat přes nějaký filtry a zase posílat na výstupy. Takže třeba co, to, co mám tady udělat jak na figurách, na to, aby jsme zároveň mohli stimulovat do internetu a zároveň to bylo vidět tady na Sage, tak je tenhle ten decklink, tu dám na tu Sage, teď jsem to napsal tobě. Sage. A je krásně se dá takhle konfigurovat. V podstatě se zase jenom řekne, jaký má rozlišení, nějaký display, jaký formát to bere, takže s kamerou momentálně s tím 1080p50, formát pixelů, přes jaký je to konekce, posílám tam přes SDI kabel. A pak má, a v podstatě dá se takhle vytvořit v tomto pixelu souboru jakýsi graf. Takže já tady mám teďka uzly toho grafu, což je nějaký třeba fixed-focus, což mi říká zůstaň na 25 frame za sekundu, konvertuj to do IUV, tady mám duplikuj ten obraz rozdělovat na dvě větve a pošli jednu větvi pošli do nějakého virtuálního souboru, který pak mi posíláme dál do internetu a druhou větvi pošli modulu Sage Output přímo na Sage. A tímhle tím vlastně asi dokážu nadefinovat jak vstupy, tak výstupy. A pak tady mám jenom nějaké linky, a kterýma řeknu, vezmi výstup z Blackmagicu, z té karty, která mi grabuje kameru, pošli ho, aby si omezil FPS, protože zbytečně 50 FPS, když se mě streamuje jenom 25, skonvertuj to do IUV, naduplikuj to a vlastně z toho duplikátoru si vem jedno, co posíláš ven do internetu a druhý, co posíláš sem na Sage. A pak tady ještě jenom výstup z toho Blackmagicu, z té kamery, pošli do Jacka a Jack se mi pak zase stará o to další rozesílání. Takže mám úplně už dost takhle upravený software. Vlastně tenhle výstup se jenom další modul do této knihovny. Takže je teda možný do toho posílat v podstatě přes internet z libovolného stroje přes nějaký ten protokol toho Sage, když si vlastně na svém počítači zkompiluju nějaký software s podporou Sage, nebo jaký způsob je to vlastně zabezpečený, že se to no, momentálně čím to je čistě zabezpečený, jsou IP tables, ale vlastně třeba kdokoliv ze sítě, doufám, že to pak nebudu diskuče, ze sítě tady FITu nebo CESnetu se může poslat svůj stream. A Sage jako takovej, což no, ale to se všichni asi vědí nebo nevědí, ale teď to každopádně dovědět, nemá žádný zabezpečení. Takže nelze mu říct, přijímej to jenom z těch IP adres. Takže čistě jediný, co my tady můžeme udělat, je nějak omezit IP tables a takhle se chránit. No. Jinak je to teda zatím své poměrně benevolentní, že doložení, když nám prostě CESnetu přijde stream, Sage, tady jsem, tady to zobraz, tak se to za prvou zobrazí. Kdyby to pak někdo začal zneužívat, tak to myslím ještě více než třeba lokální síť, ale zatím je to takhle proces. A tady když začne zobrazovat něco zajímavého, tak možná bude spíš zajímavý se pídit potom, kdo to bude. Jasně. Tak to je pak taky samozřejmě mít problém, co no. Zvlášť v těch sítích. No. Takže to by mělo být docela bezpečné. No, a vlastně jakoukoliv open source aplikace není problém opravit, co dost často se dělá, že vytvoříme si vlastně virtuální frame buffer v paměti, ten pak gregujem tímhletím softwarem a pak jakoukoliv vlastně open source aplikaci můžeme tady zobrazit. Čistě tím, že ji pustíme, necháme ji zobrazit v tom virtuální frame bufferu a ten rozsáhne na svou plochu. Takže třeba ani ten prohlížeč 8K byl vlastně jenom velmi krátký demo, takže není problém to asi ukázat. Co máme tady? Sage. Tak, tady je script start Sage, tady ten virtuální frame buffer. A on mi jak Full HD 4K, tak 8K, tak můžeme si dát třeba prohlížeč, můžeme zrady zobrazit prohlížeč 8K, jestli nám to projde. Takže start FB. Tak s vámi, co to provede. Teoreticky jsou fungovat, tak teďka z černá obrazovka. A začne se sem streamovat tak. A teď už přesně tam máme malý okýnko, někde jsi nahoře. Ještě bych tam potřeboval, když se přesunout. Jo, dobrý, mám tam finish. A já se tam můžu připojit a říct zase jenom display, rovná se 1.2, aby se to směřovalo do toho virtuálního frame bufferu, který tam mám spuštěný. Google Chrome, stable.
a rovnou dám nějakou adresu, protože on se tam pak hrozně blbě píše. Tak dáme toto plavodička, lomeno, sud.sr.čuc.cz. Uvidíme, co provede. Tak. Tak takhle jsou stránky sud.cz na 8k. No když člověk je dostatečně blízko, tak... Ale je to zvláštní to? Je to ještě něco, nějaký text je jedna ku jedný, nějaký text je zajímavý, rozpadlej. Můžu si trošku zkusit zvětšit, co to dělá? Já to zkusím zvětšit, uvidíme. Kolečko trochu, že? Jo, už se to trošku vyvarbuje. No. Teď mám, že tam horní logo tam úplně. Okraj je hrozný. Obrázky se nějak postavují. Máme zase, kdyby se to dalo. Ale jsou i stránky, které jsou upraveny pro to 8K+. Jak máte grafickou skupinu grafy, tak myslím, že to je, a teď nevím, co tam píšu, grafit.fit.cz. To pak jsem v adresním řádku. Jo. A, tak to jsem napsal špatně, tak ještě jednou. grafit.fit.cz. A blbě vidím na dálku normálně, no tož pak když je to něco takový, nebo? Není tam kapsul zabnutý, nebo to tak, už se dorazili. A tohle to jsou stránky grafitu, které jsou, koukám, už taky trochu rozpadlý. Normálně se zobrazovaly v pořádku, teď už možná jsem ani něco dělal a... A už správně zobrazují taky nejsou. Taky je to tak zvláštně rozpadlý. Tak ještě. Spodek je to. Ještě poprosím zkusit. cas.nebezi.cz cas.nebezi cas.nebezi.cz Tak. A fotí si to úplně skvěle? Ty jo, hele, ono to skoro jede. Ale třeba to tam nefunguje i IPv6, teda. To bylo úplně. No, to by dá, tady vlastně máme. Nemáte IPv6 a chybí tam teda dost velká část. A nemůžeš to nějak zmenšit nebo zvětšit? Ono se to právě adresuje samo jako. No evidentně prostě to nemáš jako pořešený na těch pořešený je 10k. No. Už jim zmenšovat a zvětšovat, ono to zůstává pořád celé. No, ono se to nejdělá na normální všečně. Ale tady se zastavil čas. Zastavil se čas, no nejde do hodiny. Vlastně tady se to ale souhlasí, to bylo v té době, když to máče to vlastně. Jediný teda celý problém, tak je ta obnovací frekvence, protože vyloženě je to ten 10k buffer. Běžící čistě na stage jedničce. Celý se tam jeden, druhý a pak se posílá po koutkách. Přesně, takže tam je prostě ohromný spojitění v tom a hrozný národ na výkon počítače, což jak je vidět, jak se nestíhá. Takže momentálně streamujeme asi 4 frame za sekundu. 4kčko, nebo respektive adekvátní to 4k+, taky nějaký, tak stíháme okolo asi 20 frame za sekundu, třeba pro výčiš typicky. A pak jinak co to je už je na tým v rámci čase. No není to značí, když jste to nahrali. Zase by bylo záznam věc, ne? To si vypnul záznam? Ne. Zabítej velkou věc. Tak jo. Takže zabijem tohleto. A tak si to udělám zabít. Musím přesunout. Tak. Necháme si čistě jen na plochu. Tak jo. Takže v tom případě děkuji za návštěvu. Takže děkuji. Děkuji za laboratoři. A za celý byla ukázka. A zase někdy na viděnou.